Lis Mytek Pozy Strut Runner je navržen pro efektivní a přesnou výrobu standardních nosníků pozy. Systém nabízí manuální režim a režim učení, který vás zbaví opakujících se úkonů a zároveň zefektivní montáž nosníků pozy. Stroj může být vyroben v několika délkách 10, 12 nebo 15 metrů. Lis je široký 2 metry a vysoký 1,8 metru. Pracuje s hydraulickými válci, které dokážou vyvinout sílu až 15 tun. Lis Mytek Pozy Strut Runner je rychlý a všestranný. Může pracovat v režimu 2 pracovních stolů. Díky této flexibilitě dokáže efektivně reagovat na požadavky stavebních projektů. Tyto nosníky s ocelovou diagonálou jsou známé svou nízkou hmotností, která usnadňuje manipulaci i montáž na stavbě. Hybridní konstrukce ze dřeva a oceli optimalizuje množství použitého materiálu a podporuje udržitelnější stavební postupy. Lis dokáže vyrábět nosníky s předpětím, což snižuje hodnoty průhybu a díky tomu zvyšuje únosnost nosníků. Lis Mytek Pozy Strut Runner je inovativním řešením pro současný stavební průmysl, navrženým tak, aby zefektivnil výrobu a optimalizoval náklady i dodací lhůty. Vstupte do světa prefabrikované výstavby s Mytek ještě dnes.